Yes. No, to jsem já. Proč to nezvedáš? Kde? No, to jsem já. S Eliškou je to fakt blbý. S Eliškou, to je ta tvoje sestřenice. Jo, už skoro nemůže dejchat. Dobře. Co já tady teď odsud jako zmůžu? Řekl jsem ti, že jí máš vzít k doktorovi. To jsem do prdele udělal, vzal jsem jí do špitálu, ale na nic nepřišli, jsou to debilové. Doktore, musíš mi pomoct. Dobře. A co říkali, jak jí udělali vyšetření? Že je to nějaká viróza, udělali rentgen plic, ale nic tam nenašli. Já ti říkám, že je to blbost. Uklidni se. Co přesně ti řekli, jak jí udělali vyšetření? Má tu myokarditídu, musel bys jí vidět. Kde, jestli jsi byl ve špitále? A provedli tam všechny vyšetření. Na nic nepřišli, tak jim prostě věř, jo? Na EKG by se na to přišlo. Nedělali EKG, jenom ten rentgen. To je blbost. Není, prostě je to všechno složitější. Právě proto musíš přijet. Hele, kluku, teď to fakt vem rozumně, jo? Mám přijet z Londýna, kde mám práci, jenom proto, abych ověřil výsledky vyšetření doktorů v nemocnici, jo? Volíte přece, má blbost. Já tě nikdy o nic neprosil. Já se o sebe sám umím postarat, ale teď tě potřebuju, doktore, prosím. Hele, kde? Poslouchej, jo? Ne, ty poslouchej. Já ti koupím letenku, prachy mám. To není problém. Ty jenom přiletíš, koukneš se na Elišku a pak zase odletíš. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.